Zlatá Praha pro mě znamená umění, divadlo, tanec, hudba. Je to, řekla bych, velmi prestižní mezinárodní festival na vysoké světové úrovni a pro diváky určitě bude znamenat nejenom tu prestiž, ale i poučení, potěšení. Pro mě festival Zlatá Praha osobně přináší pohledy do dokumentární tvorby, kterou vlastně natočí lidé z celého světa. A já se na to strašně ráda dívám. Vždycky si půjčím ty finální snímky a opravdu si je prohlížím, protože chci vědět, jaký je trend a co trápí vlastně společnost nejenom u nás, ale v Evropě nebo ve světě. V rámci 60. ročníku budou promítány také dokumenty o významném českém houslistovi Josefu Špačkovi a třeba i o zpěvačce Daše. Cena nadace Dagmar a Václava Havlových Vize 97 vlastně souzní i s myšlenkou Zlaté Prahy, protože taktéž usiluje o vzdělanost, o kulturnost a kultivovanost diváků. Cenu nadace Vize 97 předáme 21. září na slavnostním večeru televizního festivalu. Zvu vás také na Zlatý den Zlaté Prahy, kde na náměstí Václava Havla. Srdečně vás zveme. Ještě bych chtěla upozornit, že ve foyer Nové scény bude videotéka, kde se můžete podívat na veškeré dokumenty, které vás zajímají. Tak se přijďte podívat.